to som si dozvedel ako 3-4 dní pred tým, ako pred ukončením tým prestupový ako období a ako videl som, že Baník taký potrebuje pomoc a ja taký som chtěl ako ísť nekam hrať a hrať ako pravidelné. A ešte som měl štěstí, že tady trenér Weber, ktorého znám a ako když som sa dozvedel, že Baník o mne má zájem, tak som říkal agentovi, že ako tam chci ísť. Jo, trenér Verba mě zavolal a řekl, že by taky byl rád, kdyby já tady přišel, že jako ví, jaký jsem já hráč, co ode mě může jako čekat. Tak říkal mi, že tady můžu pomoct klukům a Baníku, tak potom jsem už nic nerešil a říkal jsem, že chci jít tady. Já musím říct, že jsem jako svůj nejlepší fotbal hrál pod ní, takže pro mě skvělý trenér, který má rád jako ten ofenzivní fotbal, který taky já mám rád. A vždycky se snaží hrát útočný fotbal a na ten gól navíc, tak myslím si, že je Vrba skvělý trenér. No a jako já nemám rád mluvit předtím nic, tak nechám to všechno na lidma a potom jako jak se ukážu na zápase a na každém tréninku, já vím, jaký jsem já, že vždycky dávám 100%, tak s tím nemám problém a těším se na to moc. No, je to cítit tady, že je to jako velký klub, že má historii svoji, že tam prošli nějaký skvělí hráči. Já si jako pamatuju Baroša a vím, že tady je to jedna z legendy, tak opravdu vím, že je Baník velký klub. Těším se moc, dlouho jsem nehrál, tak jenom jsem trénoval, tak těším se moc a chci co nejdřív na hřiště.